Právníci jsou třeba hrozné jako kategorie. Máš třeba právníky? No z toho svýho, jo. Jo, no já jich mám jako poměrně dost a některý jako rád je silný slovo, prostě jo, jsou tam nějaký světlý výjimky, ale jinak právníci jsou vlastně, jo, to je prostě hrozný, jo, ne, to je fakt hrozný, jako jo. Počkej, kdo je horší, právníci nebo účetní? Právníci, to je jako stoprocentně, no, účetní to je taková, no, to je jako normálnější profese, nebo jak to mám říct, no. Na právníky člověk musí mít, že vlastně lidi, co jdou dělat právníka, jak z principu už jsou nějaký, že jo, nějak postižený.